to dělá, nemám tam ani 600. A ty koľko máš? Teď? A kde je ten směnárník? Mám Hej. 600. Tady. No, vidíš. Piča, vole. Já rovnou do Zvoniš ty se, ne? galerky rovnou zajeď. Není tady. Hej. A rovno tam choď. Kam? Nebo co? Jeď. Že rovno chod do tej galerky, ne? Však ju vykradneme rovno. Keď sme už tu. Hercferc, zmrdí nějaký. Kamo, včera 2 Hej, kompasy. otočujú to za nami. Otočujú to hneď za nami, kar. Je. Vytahuju ganu. 2 auta, co? Yes. Jde po nás 2 auta. Nie, jeden to stočil na diaľnicu, ide iba jeden. Už jenom jeden. SUVčko, postel 767. Responduju, kde jste? Ideme okolo Andru teraz, teraz pôjdeme okolo PDčok. Míšenou ideme, Já nemůžu respondovat. budeme míňať hlavné. Ale Bude na hlavní hlasiť ako zajeď asi, PDčko. no. Nie. Počkáme. Čakaj. Jde směrem k korytu. No co mám Nemůžu čekat? tam nic. Já se nemůžu jet Choď, od choď, Korota, choď, protože choď. mám hlava jinak chcíp. Nezastavuj, lebo on ťa dobehne Další, já je zkusím zbytočne. Ty mi věnomovat, říkáš, ale vole, potom si opravdu abych zadarmo. počkal, vole, tak Na hlavní To bychom dělá. mohli zajet prostě a počkat. Zas doľava choď. to bys neměl právě. To by, no však ja vám hovorím, že to nemôže. Pozici, budeš mě. Otočíme se kolem Dobre, PDčka. sral to, lebo PDčka. Teraz rýchlo doľava choď, tak kde? Ty doleva? Doľava. Tohle A je doprava hneď. Pohodě. Alebo zás doľava. Doprava. Ještě Tak tak se pičo. domů, tak Pojď za auto, kurva. co máte. Jde za námi furt. Aha, Doleva. doleva. Teď jdu doprava, vole. Podám nízký On není vod. za námi, Super. viděl nás teďka. A Je, dobrá. Je, Viděl Kámo, nás musíš- určitě. Musíš yes. rychle Je zatočit za námi. dvakrát, čo, jako na hajzlu. A rýchlo. Tak kde inde zatoč. A teď doprava. No, Doprava. Mohli jít rovně, dobrý. Jeď. A teď A jde doprava doprava. si mal ísť do tej uličky. O, je za Zase teď nami. doprava půjdeš, jo? No jde za námi, pičo, a to je pičo už. Už respondujte. Responding, prosím. Jsme u Je to- LSCčka. Minieme LSC, ideme smer Vinewood, ideme hore, severom. Je to Ne, také ne, čierna pojďte. ramka. Směr koryto, Za- 722. Stačíme to u Ideme smer banky. Koreto, skoro na Drbal. No to je Koryto zatáčka. 722, zkuste, pojďte jít. Ale je tam iba jeden ten kar, čo Jsem chceš ukol- to skúšať? vyhulí. Je tady i ten Homer. Hej, je tam iba jeden kar. Tak jdem někam vyhulit, vole. Koby pojď. od Tak 721 Vinewood, po pojď. 722 a směrem koryto takhle jďte. Ideme Jdeme na Vinewood, Vinewood, je jo? tam iba jeden typek. Jedeme do Vinewoodu, jdeme ho vyhulit, je tam jenom jeden. A počkej, nejdeme radši skúsiť Koreto, nech... O, to Tady- tak. Tady jde to uděláme. A do také uličky to zase, Ale hej, on nie. se vysekal, to je nebyl, jeď. Choď. Tak Choď. máme jít popasovat, ne? Doľava. To už Pičo, zase. Že nepasnem. Tak sa Počkej, otoč tak- rýchlo. Tak Rámni tady se ho, keď otoč. pôjde. Otoč to, ne, cez ručku. Dobre, tak to je tiež cez ručku, to je jedno. A teraz chodil, lebo nás ešte fasne. Išiel dole. Lebo ja som videl, akože keď som sa pozeral za seba, že on sa nejak otočil. Přijdem, jo, jdeš tak, jo, když ho vidím. Ja Cože? tiež. Že ho hneď zastrelím, keď ho Jak vidím. ho vidím, střílím nahled. Může do piče Zájem. srač. A ja už si ne, tu je. Ruky, Jo, Ruce, ty mrtko. ruky. ruce. Co říkal? Smie na Rika dať čo hľadať, či čo. Jo, protože jde za náma. Asi tak, takže chodí rýchlo za ním. Prej hledal směr Rika, tak proto jel za námi, pičus. Už to Co je zhora ztratili. alebo doprava. No, my jsme naramovali, protože vole nic nebolí a jede dál prostě. Je to terén. No a čo si myslíš, že máme taký stav, to je ono. Jedem. On tu bude mať do... To je kde? Hulíme. No tak jen keď... Jeď, po něm, vole. Je dolů. Ale rýchlo, PDčka prídu, rýchlo PDčka Yes. prídu. Ne, jde dál, ne. A ty se dostat ke To kartě. nejede dál. Dobrý. No nic, to je Kámo, Akože tak chceš- to chčiju, kámo, to fakt chčiju. Toho chčího akože strašne. by vyskočí, pojď. vole, co hodí Kámo, tak po střeše, očička. pičová. Očička, toho chčiju. No. To je k nelegálním skladům. To akože úlet. Toto spadnú, To je no po to. piči, no. Kámo, týpek, vole, spadne ze skály, jak debil. Stop. Hej, to je u nás, nice. Máte očička někdo z vás dvou? Stop. Jo.